Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího pokračování cyklu pořadů Naši hrdinové v sérii, která je věnována Ludvíku Svobodovi a jeho spolubojovníkům za druhé světové války. Minule jsme začali číst část věnovanou slovenskému národnímu povstání, která začíná kapitolou Slovensko povstalo. No a dnes budeme pokračovat další kapitolou, která má titulek U maršála Koněva. Zároveň mi dovolte, abych tímto ještě zdůraznila to, jak si vážíme slovenského národního povstání, a zároveň abych vyjádřila gratulaci všem našim slovenským bratrům a sestrám, kteří minulý týden slavili začátek slovenského národního povstání 29. srpna 1944. Tak bratři a sestry Slováci, doufejme, že slovenské národní povstání 2, ovšem v úplně jiném kabátě a v jiné formě, se už blíží a že vy a i my se brzy začneme osvobozovat od nadvlády zločinců. To osvobození však musí proběhnout mírovou cestou. Dnes už konec konců se nevedou boje národních armád mezi sebou. To už je jednou provždy pasé a je to dobře. A buďme rádi, že 6. priorita je relativně uzavřená, to znamená horká válka, především díky Rusku, které dává najevo a ozvučilo, že má takové zbraně, že by se nikomu nevyplatilo, aby na Ruskou federaci zaútočil, takže sice lokálně ještě nějaké silové konflikty čas od času proběhnou, nebo teroristické útoky, čehož jsme byli ostatně svědky v době zcela nedávné v Bejrútu, ale taková ta velká válka, natož světová, ta už podobným způsobem, jako tomu bylo ve 20. století, by se konat neměla. Konec konců, kdyby k nějakému konfliktu došlo, tak díky arzenálu jaderných zbraní, který mají protivníci, kteří by proti sobě bojovali, opravdu ohromný, tak díky tomuto arzenálu by ta válka byla velice krátká a pro lidstvo by dopadla katastrofálně. Ještě jednou tedy vyjadřuji blahopřání všem Slovákům a Slovenkám k výročí slovenského národního povstání, k hrdinnému boji, ke kterému se Slováci odhodlali a který vedli. No a zároveň mi dovolte vyjádřit přesvědčení, že brzy se oba naše národy osvobodí, ale mírovými diplomatickými prostředky, šikovným jednáním a šikovným spojováním se s takovými spojenci, kteří nás nebudou zrazovat a se kterými budeme jednat jako rovnoprávní partneři, byť menší, ale rovnoprávní partneři. No a díky takovému postupu, že se brzy osvobodíme od té ponižující a devastující poroby, v níž žijeme už 30 let a která naše státy téměř úplně zničila, ale pořád ještě ne zcela. Takže přátelé, do boje, ale do toho boje mírovými prostředky. V minulém díle jsme v knize Z Buzuluku do Prahy četli tu část, která je věnována okolnostem, které vedly ke slovenskému národnímu povstání.
Bylo tam zejména vysvětleno, proč to národní povstání vypuklo o něco dříve, než bylo plánováno. A další kapitoly jsou už věnovány popisu bojů, které v důsledku toho nastaly. Další kapitola má název U maršála Koněva. Já vám všem přeji příjemný poslech a teď se tedy podíváme k maršálovi Koněvovi v roce 1944. U maršála Koněva. Ve štábu 1. ukrajinského frontu se nezávisle na tom, co se právě na Slovensku odehrávalo, začal tvořit plán vojenské operace, která měla pomoci povstání. Na základě informací od plukovníka Talského a od sovětských partizánských velitelů z východního Slovenska navrhl v noci z 1. na 2. září 1944 maršál Koněv v přímém telefonickém rozhovoru s maršálem Stalinem vrchnímu velitelství Rudé armády, aby levé křídlo 1. ukrajinského frontu v součinnosti s pravým křídlem 4. ukrajinského frontu zaútočilo směrem přes Dukelský průsmyk na Slovensko do prostoru Stropkov Medzilaborce. Do tohoto úseku měl být zasazen i 1. československý armádní sbor v Sovětském svazu. Dnes víme o přípravě i samotném průběhu bitvy v Karpatech pochopitelně víc než tenkrát, kdy jsme se k ní chystali. Je to i zásluhou 120 mimořádně cenných dokumentů vztahujících se k těmto bojům. Obdržel jsem je jako osobní dar od generálního tajemníka UVKSSS Leonida Brežněva. Jsou to vzácné fotokopie směrnic a zpráv, dopisů a informací, bojových nařízení a hlášení, pozdravných telegramů a bojových rozkazů, operačních směrnic a různých výnosů, které nám v mnohém rozšiřují poznání o karpatské bitvě. Hlavně a především jsou svědectvím o tom, s jakou neuvěřitelnou rychlostí přistupovali a rozhodovali naši nejvěrnější přátelé o pomoci bojujícímu Slovensku. Řekl jsem již, že maršál Koněv v noci z 1. na 2. září 1944 navrhoval J.V. Stalinovi uskutečnit ve prospěch slovenských povstalců operaci bez ohledu na těžkosti s ní spojené. Generální štáb Rudé armády už 2. září vydal směrnici maršálu Koněvovi k provedení útočné operace na styku 1. a 4. ukrajinského frontu s cílem dosáhnout slovenských hranic a spojit se se slovenskými bojovníky. Směrnice hlavního stanu vrchního velení z následujícího dne nařizuje veliteli 4. ukrajinského frontu provést útok pravým křídlem čelně s cílem dosáhnout spojení se slovenskými vojáky a partizány. Aby byl zajištěn přechod Karpat, vydal hlavní stan vrchního velení dne 5. září 1944 veliteli 2. ukrajinského frontu směrnici k útoku s cílem pomoci 4. ukrajinskému frontu přejít přes Karpaty. Taková jsou fakta o rychlosti, s jakou přistupovali nejvyšší sovětští představitelé k uskutečnění pomoci statečně bojujícímu slovenskému lidu. Tak plnili smlouvu z 12. prosince 1943. Operace měla být zahájena v rekordně krátké době, během 7 dnů. Počítalo se s uskutečněním vstřícného útoku obou slovenských divizí, o němž informoval maršála Koněva plukovník Talský. Vzhledem k tomu se počítalo s velmi rychlým průběhem útočné operace. Ke spojení 38. armády a 1. československého armádního sboru se slovenskými vojsky a partizány mělo dojít během 3 až 4 dnů po zahájení útoku v prostoru mezi Zborovem a Dukelským průsmykem. 5. den měl být ovládnut Prešov.
My již víme, že se Němcům mezitím podařilo zlikvidovat jeden z podstatných článků, na němž závisel úspěch takto koncipované operace. Obě slovenské polní divize. Maršál Koněv se tato nepříznivá fakta dověděl od sovětských partizánských oddílů působících na východním Slovensku. Operaci na pomoc slovenským povstalcům však bylo třeba provést stůj co stůj. Shromáždění svolané velitelem prvního ukrajinského frontu maršálem Koněvem se schylovalo ke konci. Všechno důležité, jak pro 38. armádu, tak i pro náš sbor, už bylo řečeno. Známe rozhodnutí sovětské vlády a vrchního velení, známe Koněvův záměr, jeho rozhodnutí a úkoly. Nebylo toho řečeno ani tak mnoho. Mluva vojenských rozkazů a nařízení bývá stručná, laikovi se zdá až příliš strohá. A přece toho řekl maršál hodně. Kolik jen myšlenek člověku zavířilo hlavou, když nás seznamoval s operací. Nebyla v plánech sovětského vrchního velení. Slovensko mělo být osvobozeno jinudy, postupem 4. ukrajinského frontu přes Polsko směrem na Krakov a Ostravu ze severu a postupem 2. ukrajinského frontu přes Maďarsko na Bratislavu a Brno z jihu. Operace přes Karpaty byla vynucena situací na Slovensku. Příkaz příštích dnů zní: prolomit nepřátelskou obranu v prostoru Krosna a ve směru Krosno, město Dukla, Dukelský průsmyk, Prešov, probít se přes Karpaty, vniknout na území Slovenska a spojit se s povstaleckými silami. Vzdálenost zhruba 100 kilometrů, čas 5 dní. 5 dní, tedy za 120 hodin až v Prešově. Hledíš na velkou nástěnou mapu, na níž je pečlivě zakreslen směr postupu. Místa, kudy se budeme za několik málo dnů probíjet. Nebude to lehké, určitě ne. Cítíš to z výrazu toho, kdo nám úkol dává. Stačíš to postřehnout i na těch, kterým je úkol určen. Ale musí to tak být. Musí. Lid Zakarpaty čeká. Nejdůležitější bude, říká maršál Koněv, překvapení, rychlost. Rychlé provedení průlomu a rychlé rozšíření úspěchu. Proniknout do Karpat tak rychle, aby nepřítel nestačil přisunout zálohy do bojů o karpatské předhůří. Rychlost, rychlost, rychlost. V Koněvově příkazu jako by bylo to slovo skryto. První dva dny a jejich tempo budou rozhodující. Pomalost, děláš si chtě nechtě závěr, by se rovnala neúspěchu, smrti. Nestratit nikde ani okamžik, jen tak nepřítele zaskočíme. Pak nebude mít dost času zaujmout obranu. Vpíjím se očima do mapy, do spleti šipek a čár, znázorňujících postup a místa našich příštích úderů. Sovětské velení vybralo nejvýhodnější směr, nejdostupnější část Karpat. V těch místech, kudy budeme útočit, nepřesahuje karpatský masív nadmořskou výšku 700 metrů. Konfigurace terénu není pro nás stejně nijak příznivá. 6-7 horských příčných hřbetů, oddělených od sebe úzkými dolinami se slabě rozvinutou sítí komunikací a s přečetnými vodními toky, bude nepochybně nepříteli skýtat výhodné podmínky pro obranu. A nám, útočícím, stěžovat manévr, zvláště tankových a dělostřeleckých sil. Jaká škoda, vždyť právě sílu dělostřelectva máme značnou. Na úseku průlomu je počítáno s více než 150 hlavněmi na kilometr fronty. Ne, nebude to snadné, ale počítat se musí se vším. I s tím, že ani my,
Ani sovětské útvary 38. armády nemají z bojů v horách prakticky žádné zkušenosti, ani pro tento boj patřičnou výzbroj a výstroj. Navíc útvary Moskalenkovy 38. armády prodělaly krátce předtím velmi těžké dvouměsíční boje, během nichž utrpěly nejen značné ztráty na počtech, ale i na bojové technice. Potřebovali by odpočinek, doplnění, ale na nic takového není čas. Operace musí být provedena urychleně s překvapením. Podle zpravodajských hlášení je přes nevýhodný horský zalesněný terén, kudy bude úder veden, poměr sil pro útočící vojska výhodný a snad přece jen slovenští vojáci a partizáni náš útok ulehčí stýlu. To by nám přišlo náramně vhod. Dříve než maršál Koněv skončil shromáždění, podíval se po všech, kteří před ním seděli a v průběhu velitelské rozpravy si pečlivě zaznamenávali do svých sešitů spoustu podrobností, vyřčených i nadhozených, k urychlené operaci ve prospěch lidu Zakarpaty. Věděl právě tak dobře jako všichni účastníci shromáždění, že úkol nebude snadný, ale že jeho provedení a splnění je nevyhnutelné. Hleděl na nás zkoumavým pohledem vojevůdce, který plně cítí odpovědnost s námi i za nás, kdo budeme příkaz jeho vlády a vrchního velení uskutečňovat. Zdálo se, že stále nemůže a nemůže najít nejpříhodnější slova, jimiž by se s námi rozloučil, jimiž by nám zdůraznil odpovědnost, kterou tímto okamžikem na sebe přijímáme. Soudruzi, začal po dlouhém odmlčení, pozorně se dívaje z jednoho na druhého. Času mnoho nemáte. Musíte si pospíšit, aby vaše jednotky byly ve stanovenou dobu v pohotovosti. A pamatujte si, buď Karpaty přejdeme, nebo na nich padneme. Bylo zřejmé, že jeho city v tu chvíli nezůstávají pozadu za slovy, tak přesvědčivě to řekl. Buď Karpaty přejdeme, nebo na nich padneme. Byly to obavy člověka, kterému se předtím, než nás propustil, objevilo před očima karpatské bojiště, na němž měl za pár dnů vzplanout boj. Když je vyřkl, jistě cítil na svých bedrech onu velkou odpovědnost, která vždycky leží na každém veliteli před bojem i v jeho průběhu. Tak chápal sovětský maršál a s ním všichni sovětští vojáci pomoc, kterou Sovětský svaz poskytoval Československu přímou vojenskou operací Karpatskými horami do nitra Slovenska. Pomoc lidu, který povstal proti fašistům, aby si vybojoval svobodný život ve společné republice dvou rovnoprávných národů. Rozjeli jsme se k jednotkám. Tam začal schon a ruch, jaký bývá ve chvílích příprav bojové operace. Vojákově srdci je vědomí blížícího se boje vždycky milejší než nejistota, napjaté očekávání, kdy a kde to začne. Zprávu, že si půjdou vybojovat vstup do své země, kterou museli před časem opustit, přijali vojáci sboru s nadšením. Kdo by se také netěšil domů? Touha po domově vedla už příslušníky praporu do bojů u Sokolova, hnala vpřed vojáky brigády u Kyjeva, k Bílé cerkvi a k Žaškovu. Třeba, že si uměl každý lehce spočítat, že cesta domů nebude snadná procházka, že si boje vyžádají oběti a že nebude všem dopřáno dožít se toho, na co se po léta těšili. Nutno říci, že všech se zmocnila touha jít i hned na frontu. Kapitola 5. Boj v Karpatech začal.
Bitva, již historikové přiřkli název Karpatsko-Dukelská, byla součástí první ze šesti velkých operací, z nichž se skládal strategický útok Rudé armády v rámci bratrské pomoci našemu lidu na karpatsko-pražském směru v letech 1944 až 1945. Východokarpatské operace začala zasvítání 8. září 1944. Ještě v 6:30 ráno toho dne hleděli tisíce nedočkavých namáhavým pochodem i probdělou nocí unavených československých bojovníků na horské masívy Karpat. Na zalesněné vrchy, na kopce, vzpínající se k podmračené obloze. Každý věděl, že se tyto hory a lesy už brzy stanou svědky urputných bojů. Ticho frontovým vojákům tak známé napovídalo, že co nevidět bude onen příznačný a zvláštní klid, předcházející každé větší bitvě, přetržen palbou dělostřeleckých hlavní 38. armády. A v jejím svazku jich bylo hodně přes 1500. 10 minut poté zahřměla severozápadně od polského města Krosna děla nejrůznějších ráží. Palba každou minutu sílila, až se změnila v ohlušující pekelný uragán. 125 minut chrlily nepřetržitě stovky sovětských a československých děl a minometů oheň a skázu na německé pozice v předhůří Karpat. Nepřítel se ocitl v soustředěné palbě. Země se chvěla tupými výbuchy a krajina před námi se záhy zahalila hustým dýmem. Krosno, opěrný uzel fašistů, do něhož v těchto chvílích vkládali velké naděje, bylo v plamenech. V něm nepříteli jistě dobře nebylo. Do útoku nastoupily sovětské divize prvního sledu. Hladce překročili řeku Vysloku a krátkým, ale prudkým bojem prošli prvním nepřátelským obranným postavením s převráceným mohutnou a soustředěnou palbou, kde se fašisté před Krosnem zmohli na odpor, přiváděli je rudoarmějci k rozumu palbou z pušek a samopalů. Bylo to jen tu a tam v boji muže proti muži. Tak začal boj o přechod Karpat. Boj, který měl být rozhodnut snadno a rychle. 6. den měla útočící vojska stanout v Prešově. První hodiny začínající bitvy tomu nasvědčovaly. Sovětská pěchota šla rychle vpřed. Jednotky našeho sboru zatím vyčkávaly, aby teprve na rozkaz vyrazili spolu s dalšími sovětskými vojsky do průlomu. Využívám příhodné doby a nechávám naposled před bojem nastoupit na mítinu u okraje lesa první brigádu, již velím. Předstupuji před vojáky, abych jim vyjádřil, co právě cítím. Mnozí už prošli bojem, umějí útočit na zkušeného nepřítele, dovedou se být v obraně. Ale jsou v brigádě i takoví, kteří teprve poznají, co je válka. Prošli pouze urychleným výcvikem, znají jen to nejnutnější. Válečnou zkušenost zatím nemají žádnou. Tu teprve získají. Ale tady v Karpatech podstoupí celá brigáda zkoušku z bojů v horách. Vlastně celý sbor. My všichni, vojáci i velitelé. V hlavě mám plno myšlenek a slov, která chci těm, kteří na mě upřeně hledí, právě v tomto okamžiku povědět. Vím, že jsou plně vzrušeného očekávání příštího boje. Vojáci, oslovuji brigádu. Cítím, že se mi hlas poněkud chvěje. Nesmím však dát najevo vzrušení, které prožívám. Na někoho by to nemuselo dobře působit. Nutím se ke klidu.
Za několik hodin budete mít příležitost potrestat viníky. Buďte soudci spravedlivými a přísnými. Za všechny zločiny spáchané na našem lidu je odpověden nejen Hitler, ale i jeho banda nacistických pohlavárů. Vypočítávám zločiny spáchané na národech Československa. Jsou strašné. Vojáci to vědí z přednášek osvětářů i z našeho frontového tisku. Varuji před milosrdenstvím a říkám důrazně, že schovívavost by nám nikdo neprominul. Mluvím o Sovětském svazu, který nás nikdy neopustil. I tohle je vojákům známo. Ale připomenout jim to právě teď považuji za nutné, nanejvýš nutné. Však jenom díky našemu velkému spojenci vyrazíme dnes na pomoc slovenskému lidu. Probíral jsem v duchu znovu a znovu náš úkol. Věděl jsem, že nepřejdeme přes Karpaty lehce. To konečně dělá jen nerozvážný velitel, že když uvažuje o nepříteli, nepočítá s jeho možnostmi. A fašisté měli pro obranu v Karpatech jedinečné podmínky. Byli pány vrchů, všech těch kót, kopců a vyvýšenin a bránili se. A my museli útočit. Mají vybudovanou obranu, ale my je musíme překvapit rychlostí, mocným úderem, z něhož se nedokáží hned vzpamatovat. Rychlým úderem nepříteli nedovolit, aby stačil zaujmout výhodné obrané pozice. Tak to charakterizoval maršál Koněv. Spousta myšlenek mi víří hlavou. Chtěl bych toho vojákům povědět hodně. Ale čas kvapí. Za chvíli půjdeme vpřed. A tak už jenom to nejnutnější. Stojíme na prahu vlasti. Uvědomte si, jaký čestný úkol vás očekává. Všichni jsme za splnění tohoto úkolu odpovědni před svým svědomím i před svým národem. Jsem přesvědčen, že svůj úkol splníte. Nebude lehký. Berte si příklad ze skvělého bojového chování svých starších druhů, slavných hrdinů od Sokolova, Kyjeva, Bílé cerkve a Žaškova. Není třeba dalších slov. Čtu to z tváří těch, jež povedu do bojů. Brigáda se rozešla. Netrvalo dlouho a na štáb sboru přišel rozkaz. Neprodleně vyrazit. Jaká škoda, že Krosno včas nepadlo. Situace by se jistě vyvíjela jinak. Ve městě dokonale opevněném, na které dopadla v průběhu 120-minutové dělostřelecké palby taková spousta granátů, se hitlerovci úporně bránili, ačkoliv věděli, že jejich osud je tak jako tak spečetěn, z města ustoupit nechtěli. Prolomit nepřátelskou obranu do taktické hloubky se tudíž během prvního dne nepodařilo. A to na celé věci hodně změnilo. Brigády našeho sboru spolu s 25. tankovým sborem a 1. gardovým jezdeckým sborem vcházeli do průlomu po špatných horských cestách. A spolu s námi ještě týl vojsk 1. sledu. Cesty se ucpávaly, regulace nástupu vojsk vázla. Tempo se zpomalovalo. Teď následuje popis dalšího postupu. Ten postup se nedařil tak, jak by si byli všichni přáli. A já vám teď z toho přečtu jenom jednu část, která ty neúspěchy osvětluje do jisté míry. Rádiem přišel rozkaz, abych předal velení 1. brigády a okamžitě se dostavil na velitelství 38. armády. Co asi chtějí? Nemám z toho žádnou velkou radost. Právě teď, když máme vyrazit.
ale rozkaz je rozkaz. Předávám velení brigády náčelníku štábu Novákovi. Cestou na velitelství armády se setkávám s politickým zástupcem velitele 1. ukrajinského frontu generálem Šatilovem a s osvětovým důstojníkem 1. československého sboru doktorem Procházkou. Volají mě na armádu, vysvětluji. Ano, víme o tom, čekáme na vás a doprovodíme vás, odvětil generál Šatilov. Škoda, říkám, odvolali mě právě před začátkem útoku. Chtěl jsem tam být a sám boj řídit. Jestli jste steč dobře připravil a zajistil, buďte klidný, úspěch přijde. Rozhovořili jsme se o předcházejících bojích. Šatilov říká, že Koněv je znepokojen dosavadním bojem našeho sboru a že neúspěch prvních dvou dnů přičítá veliteli sboru generálu Janu Kratochvílovi. Nemá prý bojové zkušenosti a neřídí sbor tak, jak je třeba. Velení se mu vymklo z rukou, sbor útočí roztříštěně, bez náležité podpory posilových prostředků a bez řádné přípravy. Než jsme dorazili na štáb armády, dověděl jsem se od Koněvova zástupce, že hned ráno měl rozhovor se soudruhem Procházkou, kterému doporučil, aby se osvětoví pracovníci sboru rozjeli k jednotkám do předních linií a tam působili na vojáky. Bojovou náladu, která byla vlastní každému bojovníku před zahájením operace, která však byla v důsledku počátečních neúspěchů prvních dnů karpatských bojů otřesena, bylo třeba podpořit. Některé vaše jednotky utrpěly citelné a nebojím se použít toho slova zbytečné ztráty a výsledek je pranepatrný, neodpustitelně malý, říká Šatilov právě ve chvíli, kdy jsme došli ke štábu 38. armády. Poslední slova pronesl s nádechem zjevné nespokojenosti. Z toho se musí vyvodit důsledky. Ničevo, ničevo, všechno se napraví, dodal s úsměvem. Fašisty z Karpat vyženeme, pobijeme je, ale váš sbor se o to musí více zasloužit. Lidé za těmi horami čekají. Bijí se s nepřítelem statečně, jak nám o tom docházejí zprávy, a tak my si musíme pospíšit, abychom na Slovensko dorazili včas. Vstupujeme do štábu armády. Přijímá nás velitel 38. armády generál plukovník Moskalenko, hrdina Sovětského svazu. Podává mi písemný rozkaz a vybízí mě, abych si jej přečetl. Přelétl jsem rozkaz jen letmo a zastavil se u podpisu. Byl to podpis Koněvův. Pak jsem teprve rozkaz pozorně četl. Stálo v něm. Sprostit velitele sboru generála J. Kratochvíla funkce. Důvod? Nezvládl řízení sboru. Neorganizoval sbor a nevelel jednotkám. Velení převezme generál Svoboda, kterému nařizuji vzít pevně do rukou jednotky a co nejdřív dosáhnout čáry Dukla Ivla. Dlouho jsem se ve štábu armády nezdržel. Moskalenko mi sdělil, že šifrovku tohoto znění už poslali našemu sboru a že na návrh maršála Koněva a z rozkazu vrchního velitele Stalina mám převzít velení nad 1. československým armádním sborem ihned. Ludvíku Ivanoviči, ztratili jsme mnoho času. Učiňme všechno, aby se operace zdárně vyvíjela. Důrazně mi kladl na srdce generál Moskalenko při loučení a dodal, že se mohu spolehnout na plnou podporu jak jeho osoby, tak i jeho štábu. Kapitola 6. Krvavá kóta 534. Není ve válce nic těžšího, než dobývat právě hory, vyhánět z nich ty, kdož si usmyslili jejich vrchy přeměnit v nedobytnou pevnost, v tvrze, na nichž si má útočník, obrazně řečeno, vylámat zuby. V
V tomhle mi dá zapravdu každý, kdo karpatské podzimní tažení v předposledním válečném roce prodělal a přežil. Opravdu, fašisté využili karpatských výšin dokonale, zachytili se na jejich vrcholech, přivrácených i odvrácených svazích a přístupy k nim měli pod důkladným postřelem. Tenkrát ve 44. jich byla ještě většina odhodlána za Führera třeba zemřít, jen nepropustit Karpatskými horami rudoarmějce a Čechoslováky, jimž bylo přikázáno probít se horami do Nitra Slovenska k povstalcům. Hitlerovci urputně bránili každý kopec a vršek, každé postavení, každý zákop, každou stráň. Šlo jim o vlastní kůži a proto se rvali zuřivě, majíce strach z odplaty za lidice a ležáky, za spálené a zpustošené sovětské vesnice a města a zničili a vyhladili jich tisíce, celé oblasti. Jenže nám byl svěřen příliš velký úkol, než abychom směli v Karpatech uvíznout. Vůle a touha zvítězit hnali nás vpřed. Sotva jsme však překročili jeden vrch, byl na dohled jiný a za ním se vlevo i vpravo tyčili další. Hodně jich bylo a o všechny se sváděly zuřivé boje. Na jednu z kót nezapomenu na dosmrti, byla to kóta 534. Na pohled takové nic, v karpatském předhůří jsou podobných výšin desítky a stovky. V pásmu útoku našeho sboru měla ovšem tato výšina nesmírný význam. Rozhodovala o možnostech dalšího postupu. Kdo byl pánem kóty 534, ovládal údolí pod ní a cesty k městu Dukle. V době, kdy se náš sbor přiblížil k trigonometru 534, pronikal k slovenským hranicím mezerou v nepřátelské obraně první gardový jezdecký sbor. Zasazením tohoto velmi rychle se pohybujícího sboru chtěl maršál Koněv způsobit zvrat v situaci na frontě. Nepřítel si však brzy uvědomil nebezpečí, které mu hrozilo, kdyby za sovětským jezdectvem pronikly další síly. Zasazením silných tankových jednotek do boků průchodu uzavřel vzniklý koridor. Tak se od rozbřesku 11. září 1944 rozpoutaly krvavé boje. Kóta 534 se stala svědkyní těch nejzuřivějších. Tolik se kolem této výšiny událo, že nikdo, kdo boje prožíval, na ten pahorek nikdy nezapomene. Hned v prvních hodinách boje naši vojáci poznávali, s jakým protivníkem budou mít co dělat. V bojích o pověstnou kótu 534, když se vrhali do útoků, se jejich nenávist každou hodinu stupňovala. Následuje líčení urputného boje, který proběhl v bitvě o tuto kótu ještě několikrát. Střídavě českoslovenští vojáci tu kótu dobývali a zase ztráceli. A já vám teď přečtu jeden odstavec, který mě velice zasáhl. Nedlouho potom, kdy jsme se kóty znovu zmocnili, vyrazil jsem mělkým spojovacím zákopem po severním svahu blíž k vrcholu. Doprovázeli mě kapitán Dočkal a dva důstojníci z kazašské dělostřelecké divize. Kapitán a nadporučík. Čím víc jsem se přibližoval k vršku, tím patrnější byly stopy boje. Na stráně ležely zohavené mrtvoly nepřátel, válely se německé přilby, pušky, bedínky od nápojů, samopaly, jídelní misky i kulomety. Ještě před 3 hodinami z těchto zbraní ti, kteří teď nehybně vedle nich leží, bránili našim pěšákům v postupu na kótu. Spojovací zákop končí. V
vstupuji do střeleckého. Už se raději nedívám kolem sebe. Je to odporné, hnusné. Válka je strašná věc. Buď proklet, tisíckrát proklet a nejpřísněji potrestán každý, kdo nese za tuto válku odpovědnost, kdo vehnal lidi do válečných jatek, aby se vzájemně zabíjeli. Fašismus, a nejen ten, nýbrž všechno, co plodí válku, musí být z kořene vyrván a zničen. Musí. Teď si, vážení přátelé, poslechněte slova hrdiny Československé socialistické republiky generála Karla Klapálka, který se účastnil obou front. My jsme přijeli ze středního východu do Anglie v srpnu 43 a já jsem potom rok zahálel v Anglii. Pak mě strčili na čas do Londýna a potom si Svoboda žádal o velitele pro nově formovaný sbor. Tak nás vybrali 3 a poslali nás Svobodovi. Krátce před zahájením dukelské operace, takže jsem přišel ke sboru asi 8. den po zahájení. Převzal jsem 3. brigádu. No ovšem to byla fronta daleko, daleko krutější v každém ohledu a nesmírně svízelná. Hory, bláto, déšť, bez konce. No, já jsem si myslel, že už jsem z války něco viděl, ale bylo to moc málo na ty podmínky tam. Jednu historku, a to není historka, to je skutečnost, jak nás zle sjezdil Koněv, když zjistil, že Svoboda a já chodíme dopředu moc. Krutě nám nadal, mezi náma řečeno, že nejsme žádní samopálnici a že nám to zakazuje. Když jsem přišel, tak jsem to nedělal, a když jsem viděl, že to dělá Svoboda, jsem to taky dělal. A pak jsme dostali vynadáno takže z jedné vody na čistou oba. No ale pak jsme to dělali velmi jaksi rozvážně. Sice sem tam se to muselo dělat, když bylo zle. Tak objevení se toho velitele přece jenom má svůj vliv. Abych řekl bych dobrý vliv na ten lid, který nese tu kůži na trh. A sem tam se to dělalo. Já se pamatuju, že jsem to ještě jednou zrekapituloval někdy 4. května u Vsetína, když to nešlo dopředu pořád, ačkoliv jsme byli v celkovém pohybu, že jo, všecko bylo ve strategickém pohybu, kdy to všecko všude ustupovalo, najednou to tady někde stojí, tak jsem šel dopředu, co jsem měl dělat. Zástupce velitelem práporu mi říká, že stavějí telefon. Já jsem řekl jedno velmi škaredé slovo a hnal jsem to bez telefonu a ono to šlo taky. No to, co jsem teď vykládal, u toho Vsetína, to už jsem byl velitel sboru. Velitel brigády byl neboštík Španěl a na toho já jsem byl zase tak zlý, jako byl Koněv na nás, poněvadž při celkovém pronásledování zastavit se z jakýchkoliv důvodů je nesmysl, poněvadž přece se nebude dělat telefon, jak měli v úmyslu tamtí. Já jsem celkem platil za zlého, poněvadž jsem vždycky chtěl všecko na 100% a nešidit, já jsem také nešidil. Něco za něco. To za války platí velmi krutě tohle. Ztráty jsou normální průvodní ze války, ale mají být uměrné a nemají být zbytečné.